Dobrý den, moje jméno je Martin Dřehák a dnes jsem vám přišel představit novou řadu 1275. Jedná se o stroj s označením EG, je to čelní vysokozdvižný vozík na elektrický pohon a má nosnost od 1,6 po 2 tuny. Je určen pro lehčí práci, pro menší flotily strojů a pro zákazníky, kteří mají méně náročnou aplikaci. Když se na ten stroj podíváte, uvidíte, že vychází ze všech patentů a všech vymožeností, které znáte z celé řady předchozích strojů Linde. Je to stroj, který se vyrábí v Evropě a je vybaven všemi detaily, které můžete použít pro bezpečný, komfortní a výhodný provoz manipulační techniky ve vašem skladu. Můžeme zde hovořit o skvělém prostoru pro operátora se skvělým komfortem, výhledem a to jak přes stožár, tak směrem nahoru, tak do stran. Stožár je zpracován tak, že má asymetrické profily a tím právě zvyšuje výhled na pracovní prostor. U daného modelu je využito velké množství asistentů, které můžete znát z ostatních řad Linde. Jedná se o zpomalení do zatáčky, jedná se o skvělou kyvnou nápravu v zadní části stroje. Jedná se i o silen bloky a odpružení kabiny řidiče a elektroniky. Prostě u tohoto stroje jsme využili veškerých patentů z předchozích variant strojů a můžu říct, že je použita pro tento evropský stroj skvělá řada kompletních patentů, které vám zajišťují bezproblémový provoz, skvělý výhled a skvělou práci operátora s minimem chyb a s maximálním komfortem pro obsluhu. Věřím, že využijete spousta benefitů, které jsem vám zde vyjmenoval. Máte-li zájem o další informace? Přihlaste se k odběru na sociálních sítích, případně využijte e-mailu info@linde-mh.cz. Těšíme se na váš kontakt.